jste dobrý kluk, když tam nejsou vůbec ty žádný, jak se chovat dobře. Tebo. Já na tebe hodím brambory. Tepisíky. Mě dělej mi foto, dělej. Tepisíky. Ona čípe jako Máš tam auaj. Hej, dostahej mi to. Ty si tam nekoště. Pak to bolí. Au, to bolí. Pampaličky. Holka se nepije. Holka se nepije. A víš o tom, že holka nebije kluka? No to je jedno, já taky biju kluky. Ještě, že s tebou nechodím, bo bych tě musela dokupat. A už se to 2krát nebo jednou stalo. Jednou. Jo, vy jste měli pracovky, aby jsme přišli do kuchyňky. A to jsme zrovna spolu chodili. No jo, ale do toho... Vypni to. Podívej se do toho. Takže já vám ukážu moje nejlepší kamarády na celém světě. Toto je on. Bude to smutné, nech toho. A byli jsme